Tak ahoj, já jsem Adam a vítám vás u dalšího skoro týdenního reportu o tom, co se vlastně stalo za poslední týden v rámci mojí cesty, nějakého hubnutí, cesty za lepším životním stylem. Zase jsem to netrefil, protože minulý týden se mi vůbec absolutně nechtělo, takže se jemně omlouvám za to, že tam nebyl ten minulý týden, takže to teďka shrneme tak nějak jakoby dohromady, protože ono asi jako byl tam i důvod, že se mi nějak nechtělo, protože byla tam taková docela velká krize, nebo ne, jestli velká krize, ale prostě, jak já jsem zvyklý, tak já jsem schopný prostě držet nějaký ten režim fakt jako 3 měsíce a já už teďka jsem 4. měsíc prostě a trošku jsem to nezvládl. Trošku hodně. Protože jsem vlastně ten týden předchozí, který jsem natočil, tak jsem zase přibral. I když jsem v podstatě dělal skoro všechno správně, jenom možná jídlo jsem trošku jakoby nedal. Ale bylo to prostě těžký. Jo? Jako, nějak jsem si tak prostě uvědomil, že bych měl asi fakt jako jet po těch 3 měsících a pomalu, jak jedu teďka pořád. A prostě pak měsíc si dát nějaký způsobem klid, jo, protože nebo nějakou pohodičku, kdy prostě trošku vysadím ten režim toho jídla. A budu to brát trošku volnějš, jo, protože prostě asi nejsem schopný vydržet něco díla 3 měsíce v rámci prostě bohužel hubnutí, protože už jsem toho zhubil hrozně moc a je to takový těžký. Jo, už jsem asi zase kolikrát jsem si zase řekl, že se na to vykašlu, ale pak jsem se jako uvědomil zase hodně věcí, že furt mám ten progres za ty 3 měsíce. I když jsem se třeba teďka vrátil třeba o měsíc zpátky nějakou váhou, tak zase třeba nějakým tukem, teda asi tukem, nevím, jak to tam je, jak je to přesný to měření, ale tukem jsem na tom zase nejlíp za celou dobu, co takhle hubnu, jo, tento rok. Takže ve výsledku je to asi docela dobrý a stala se mi taková docela zajímavá věc s páskem, který vlastně, tady ukážu, nevím, jestli to bude vidět, ale pásek už trošku, jo, když to zatáhnu, tak už jsem skoro na konci, tak jsem našel takovýhle ten pásek. To se musel trošku vypnout. Jo, tak jsem našel postěhování tenhle ten pásek, který jsem si kupoval někdy v roce 2020. Byl to trošku dražší pásek, nebo v té době pro mě byl dražší pásek, protože já jsem v té době byl člověk, co všechno kupoval v Tesku a tohle jsem si koupil někde jinde než v Tesku. Takže jako byl to pro mě drahý pásek a já když jsem si ho koupil, tak v té době jsem měl myslím nějakých 105 kg a byl mi velký. A nějak z toho sešlo, nějak jsem ho nechal prostě být, chtěl jsem ho někde prodat nebo vrátit, ale měl jsem toho tolik, že jsem se na to vykašlal. No a já jsem ten pásek teďka vlastně našel, asi 2 měsíce zpátky, a tím, že jsem těžší, větší, než když jsem měl těch 105 kg, tak mi ten pásek konečně byl, což bylo hrozně moc super, protože ten pásek fakt jako pěkný, mě se líbí, jo. A takže ho takhle nějak jako nosím a když se na to takhle podívám, jakoby trošku retrospektivně, nebo ne retrospektivně, ne, když se na to prostě podívám, tak už mi zase začíná být velký. Což je hrozně super, jo, to jste tady teďka viděli. No, a já jsem si pak uvědomil, já jsem se pak koukal na nějaký reely a tam byl podobnej, tam byla reklama na podobný opasek, jaký mám já. Já vám to ukážu. Teď se chvíli nekoukejte, ne, stávám dát jenom pásek. Že má tady tuhle tu srandu, která mi ležela skoro 5 let někde ve skříni. A jsem si myslel, že je mi to prostě moc velký a že prostě vy můžete udělat tady tohleto. Takhle to prostě otevřít a ustřihnout. Já jsem si furt myslel, že s tím budu muset někam nějakému krejčímu, který mi to budu muset zkrátit, ale ono to doslova stačí jenom ustřihnout. Chápeš to? Takže pásek, který se mi fakt líbil, tak jsem nechal prostě ležet několik let jenom tak ve skříni, než jsem si uvědomil, nebo viděl jsem někde ve videu, že vlastně jde zkrátit. Takže je to takový dobrý, že si ten pásek můžeme teďka trošku zkrátit, já si ho zkrátím nějak potom mimo pár cent, asi o kousek, ne, zatím jako není to zase tak jako dramatický. A ten kus pásku si pak asi někde zarámuju, protože to bych chtěl udělat takovou menší tradici pro mě, že chci prostě třeba dostat se někam sem, jo, nebo semka teoreticky, jo, takže ty kousky si budu nechávat. Takže to je za mě super, s tím, že jsem měl další takový podobný moment, kdy jsem si asi na začátku roku, no to nebo na začátku roku, to jsem si myslím kupoval minulý narozeniny, takže minulý rok, tuhletu košilu, kterou jsem si prostě zase koupil podle velikosti a neřešil jsem prostě, neskoušel jsem si ji, došel jsem dom a zjistil jsem, že je mi velká.
A já jako klasický totálně jiný člověk, tak jsem tu košilu dal do skříně a v životě jsem se jí ani nedotkl, takže tam zase ležela měsíc, na rok. No a to je vás ona. No, a už je to dobrý, jako samozřejmě jak mám ten pásek, ale jako místo tam je, takže... Další prostě pozitivní věc, která mě tak nějak jako drží v tom hubnutí, že tam ten progres je, že to není zase taková hrůza, ale je to fakt jako těžký prostě. Já jsem si myslel, že prostě to budu držet a každý týden budu schazovat půl kila, ale tyjo, teďka jsem v podstatě jako za měsíc nabral 2 kila a dostal jsem se zpátky na srpen. Na začátku srpna, nebo na polovinu srpna. A je takový depresivní, no a pak se musíš koukat jakoby na ten celek, kdy se zase cítím se líp, jakoby vím, že mám prostě lepší výdrž. Ve fitku mám nějaký i progres, když jsem jako ten poslední měsíc, jako jak jsem s tím jídlem trošku nezvládla, pár věcí jsem spapal navíc, tak jsem pak měl i víc energie na to fitko, takže jsem udělal i nějaký jakoby PR-ka. A je to tak video, je to dobrý. No, s tím, že jakoby za chvilku bych chtěl udělat nějaký video s nějakým progresem v rámci jakoby těch cvičících věcí, co jsem tady v tom prvním videu jakoby takhle nastínil. Takže to budu zkoušet, ale to typu, že asi necháme asi až tak nějak za měsíc, což bude, myslím, že 3 měsíce po tom, co jsem začal takhle točit na YouTube. Takže tak. Si tady kontroluji, jestli tam pořád jsem. Jsem tam. Jo, takže... Takže tak, ten týden teda, co jsem natáčel, ten byl hrozný. A ten posledních 7 dní vlastně teďka, ten poslední týden, tak jsem se konečně jakoby dostal na nějaký jako zase, dejme tomu ten režim, s tím, že jsem ho trošku upravil. Přidal jsem vlastně plavání a trošku jsem upravil jídelníček. Jo, takže a to pomohlo, to vidíte tady vlastně na výsledkách, kde jsem fakt jakoby v rámci toho tuku nejniž, co jsem kdy byl a dokonce jsem i nabral nějaký sval, což je za mě super, protože i každý blbých 100 gramů je teďka fakt jako dobrý, protože mně přijde, že ty newbie gains už asi jsou pryč, jo, ty doby, kdy jsem přibíral kilo týdně prostě svalů, tak to už je prostě pryč, to už asi nebude. Jako legálně, ne, jsem srandu. Takže tak. Takže jako je to dobrý, no, jenom teďka na to zase jakoby najet a pak ten prosinec, jelikož budou Vánoce a tak dále, tak asi zase zvolnit na měsíc. A je to po těch 3 měsících, když prostě za 3 měsíce zhubnu třeba 8-9 kilo a pak 2 naberu, tak furt jsem zhubl 7 kilo. Jo, takže musím na to i takhle, když je to prostě blbý, že jsem v tom těle, kdy já se třeba fakt cítím tlustej, pak se na sebe podívám a fakt jsem třeba pár centimetrů třeba v tom břichu zhubl. Jo? A nebo třeba i ty ruky trošku už jako... Ne, tam nic není. Jo? Ale občas prostě dám si na sebe nějaké tričko nebo nějakou košilu a je mi to tady prostě těsný, což je super. Jo? A což je zase blbý, protože vím, že jakmile začnu ten tuk schazovat víc, jak se budu dostávat víc do té zásoby toho tuku, tak prostě v těch rukách je těch tuků typu pár kilo, takže ono jakmile ten tuk odejde odsud, tak ta ruka bude úplně čus. Ale aspoň se to snažím trošku zmírnit. Jo? Takže... Teďka mám, myslím, nějaký 42, 43 cm na ruce, takže když mi tam zbyde 40, tak budu úplně nešťastnější člověk na světě. Jo, takže to je taky dobrý. A jdem prostě dál, no. Musím to i trošku nějakým způsobem upravovat. Mám teďka trošku strach z toho, že je teďka hodně firemních akcí, což je, já to zase nechci, jakoby, nechci být celý den doma nebo ve fitku, nebo jenom venku sám a chodit, prostě dělat kardio. Chci si prostě trošku užívat ten život, jo, takže prostě půjdu na vánoční večírek, který je v září, teda v říjnu, ale to je jedno, jo, prostě bude toho teďka trošku víc, ale mám trošku strach z toho, že když bude víc pršet, tak bude těžký chodit, ale asi jako venku. Ale jako mám nějaký běžecký pás tady, takže zkusím teďka třeba každý den aspoň půl hodiny ráno před prací chodit na tom páse, ať mě to nachodí nějaký ty kroky. Vytáhnu někde pláštěnku, kterou mám ještě na půdě, jo, a prostě budu chodit tady v zimě. No, uvidíme v zimu déšť a uvidíme sníh, jestli teda nějaký z nich bude. Ale jako s tím počasím se teďka za posledních pár let, tak mně přijde, že já si myslím, že bude příští týden 30 stupňů. Jo, protože ta planeta je úplně zmatená, ale to je jedno. Takže tak, no, snad za to bude dobrý, no, i když to začíná být těžký, ale zase možná ani ne. Protože jakoby snídaně řeším furt stejný, večeře řeším furt stejný. Největší problém bývá prostě v těch obědech. Jo, takže tam prostě... Ze začátku jsem si vařil před prací, ale pak ty ho zapomeneš umýt nějakou pánvičku, nebo tak to už se ti pak prostě nechce ten druhý den tu pánvičku umývat. To je prostě, jsi úplně rozespalý. Prostě miliarda blbých překážek, které jdou hrozně jednoduše vyřešit.
Ale tím, jak jsem prostě už dlouhodobě tlustej, tak jsem prostě línej. Nemám motivaci, je to těžký, tyjo, prostě. Jo, takže jako furt přeskakuju nějaký překážky, prostě, které jsou úplně pro normálního zdravého člověka úplně totální vtip, ale pro mě je to, tyjo, někdy fakt jako otázka totální zdi, kterou nejde přejít. Blbá pánvička. Jo, nebo že blbej talíř není umytej prostě, nebo že jsem zapomněl udlat rýžu včera, nebo něco prostě totální blbosti. Jo. Ale pomalinku se přesto dostávám, teďka jsem se začal vařit na 2 dny dopředu, plus minus, takže jakoby už jenom vezmu krabičku a jdu s tím do práce, jo, pokud teda tu krabičku nezapomenu, což se mi jedno taky stalo. Ale proto tam mám těch 80/20, že prostě 20% jídla si můžu prostě dát nějakou restauraci nebo takto. Jo, takže to, s tímhle to funguje, v kalorickém deficitu jsem pořád, dejme tomu 300-600 kalorií a do toho cvičím, do toho mám těch 12-15 tisíc kroků denně, teďka už to plavání ještě aspoň jednou, dvakrát týdně tam přidávám, takže jako myslím si, že na ty další 3 měsíce mám teďka jako vystarané a můžu fungovat takhle, jak jsem se to nastavil a bude to fungovat, si myslím. Uvidíme, co pak dál přes ty Vánoce. No. Já jsem si ve výsledku myslel, že těch 100 kilo budu mít už někdy po Vánocách, ale jako tím, že já prostě mám fakt tu vůli tak slabou, tak já typu, že to fakt bude až v tom březnu nebo dubnu. Jo, ale i tak bude to tam prostě a to je to hlavní a to je ta podmínka, abych jel do toho Vietnamu. Takže tak, nebo spíš v tom Vietnamu zůstal a ne tam jenom letěl a odletěl zpátky druhý den. Jo. Tak jo, tak já děkuju, že jste sledovali tady tohleto video, já doufám, že jsem řekl úplně všechno, co je potřeba. Přemýšlím, že bych tady tohleto přesunul do shortové formy, protože to je asi jednodušší, ale za to kecání taky není tak špatný, ale já se na to prostě nemůžu v tu sobotu neděli namotivovat. Prostě několik měsíců v kuse být v deficitu je vyčerpávající. Ale teďka jsem zase asi nebyl, no byl jsem asi v deficitu, ale někdy jsem aj přetáhl ten minulý měsíc, protože jsem přibral. Takže nějak to dopadne. Jo, jako nevzdávám to, co jsem si dal na začátku, prostě furt se to držím, v březnu, dubnu budu kupovat letenky do Vietnamu, které budou stát 20-30 tisíc a pokud prostě v tom srpnu, září nebudu mít pod 100 kilo váhu, tak tam prostě poletím, dám si tam nějaké Cuba Libre, tyjo, a vrátím se nejbližším letem zpátky, takže to bude trest jak svině, kdy poletím 20 hodin letadlem nebo kolik 15 a pak se nevrátím a nic ten Vietnam neužiju. Možná se tam nám mekáč jenom, jako takovou cenou útěchy. A to je jedno. Mě zajímalo, jak je tam, no nevím, jak se... Tak mekáč by mohl mě dobrý. No, to je tak všude nějak tak OK. Tak no, tak díky moc, tak se mějte hezky a snad příští týden. Jo, já to udělám příští týden. Budu se snažit. Mějte se, čaute.